Jeď co nejrychlejš a seces je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedrážděl. Co je? Chceš snad skončit bloku? Dělej! Já ale musím na trh i pro nějaký legální zboží. Řeknu Donovi o nějaký peníze. Kde jsou ty prachy? Infami, fitusi, vojči su piatej sangue. Na stole, jiná obálka. Tak fajn, tady to je. Konečně. Jeď opatrně, Tome. Pauli je křehký zboží. Máš něco na práci? Nebo tě Don Salieri platí jen za to, aby tady bylo na koho koukat? To hajzlo! To hajzlo! Závodníci předvádějí vtrhující podívanou. Doufejme, že se dnes obejdeme bez zranění. Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Ty hajzle! Amatér! Na závodech poprvé? V loni jsem to slyšela burácet až do bytu. Hele, nech si ty lopty. Dívej. Dívej se na cestu, vo. Hele, nech si ty lopty. To ti, Pauline, poděkuji. Počkám tady, než se vrátíš. Květiny prodám, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Vždyť prší, Tome, tak pojď dovnitř.
咁我撞咗你，你有咩感觉啊？Otec odešel chvíli předtím, než nás odešel. Mám ti provést to samý? Neodešli s ním, tak nevím, co se s celou rodinou stalo. Snad se mají dobře. Dámy? Pro tu tvoji ženskou je tě škoda. Víš to vůbec? Ale ten o nás ani nezavadí. Je to slušňák. Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Do trezoru. Udělám cokoliv. Nikomu neudělám. Dělám vám to dobře? Vozit se po takový malý rybě? Dělá nás to kurva bohatý. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Pokračujte v hledání, však on se objeví.